Tohle je řeka Doubravka. Sem se chodíval koupat Čestmír Trnka se svou partou, když byl ještě docela obyčejný kluk. Jednou však zamával rukama, vznesl se a letěl. Letěl nad městem asi tak ve výšce 30-40 metrů, jako vlaštovka. Jak k tomu došlo? No, to je dlouhá historie a obyvatelé města Motýlkovic na ní dodnes vzpomínají. Někteří dost neradi, jako například tenhle pán, který si právě kupuje meloun. Dobře si ho prohlédněte. Jeho syn Oskar byl Čestmírův spolužák a známý rekordman. Například jen za jedno pololetí dostal 67 pětek a nebyly to pětky ledajaké. Každá z nich byla jako tahle věž. A přece se stal tenhle pětkař Oskar Blecha hlavou ústavu velmi vznešeného jména. A právě zde, v bytě správce ústavu pana Trnky, náš příběh začíná. Dobrý jitro. Dobrý ráno. Zbudila z Čestmíra? Jasně. Zbyněčku, co je ti? No, jsem nějaký přetažený. Nediv se. Celý ústav je vzhůru nohama, čekáme tu revizi. Dobré jitro. Včera si říkal, že jdeš na koupaliště a vůbec si tam nebyl. To koukáš, jakou mám špionáž, co? Byl, jenže pod vodou. Dýchali jsme brčkama a hráli jsme olověnýma figurkama Člověče nezlob se. Ty se zase, člověče, nezlob, jestli ti přilítne pohlavek. Paní učitelka říkala, že si tím žvaněním strašně škodíš. Už máte někoho na ten dělák? Můžu si to vzít? Jo, ale dělej, už máš 3/4. Tati, No co pak? že bych mohl Lvovi prokousnout krk, kdyby jí byl Tarzan. David se hádá, že ne. Chlapče. Ahoj, pane inženýre. Ahoj. Vejtro. Teda, to jsi mohl vydělat. Hej, já to měl vypočítaný. Počkej, až já ti to vypočítám. Dobrý den, pane profesore. Člověče, kde seš? Ani se neptej, pojď. Dneska bych tam nejradši nešel. Co blbneš? Vždyť jsme domluvený. A máš to? No jasně. Ukáž. Na 20 kroků uslyšíš, jak se mravenci hádají. Fakt? A co ty obklady, jak jsem vám říkal? Někdy fi je dávám, někdy fi je nedávám. Jak kdy? Ale no jo, no. To musíte brát pravidelně. Vy fíte ráno a večer? Jistě a nezapomeňte pravidelně. Aha. Pane Motička, už je svět techniky. Jo. Čestmíre. Aha, tak co? Dobrý den. Čestmírku, do školičky, ano? Čestmírku, ty jsi velký celý tatínek. Jako by musel kavit. To je pravda. A Nezlobte se, já bych přišel pozdě na shledanou. ten je roztomilej. Tak dělej, pojď. Na beton přijdem pozdě. Tak to vezmeme psí uličkou, je to kratší. Nesmysl. Tak se vsaď.
Už je tu Čestmír? Ještě ne. Hernajs kde je? Unul se z písemky, to je jasný. Sednout. Davide, ty taky. Frajman, ticho! Rozdejte papíry, Huberová. Napíšeme si kontrolní cvičení. Soukupová, mazejte k výtahu a uklidňujte. Koho? No čuříká Kadečko. Pane profesor, už přijeli, už jsou tady. Kde jsou? Zavřel jsem mě do výtahu a vypnul jsem proud. Strašné. No ne, abychom měli možnost na ně se připravit, ne? Pojďte rychle. Co je? Pane profesore, to jsem udělal dobře, ne? Pane Trnka. To je příšerné. Pomoc! Pomoc! Pane profesore. Co pak se stalo, pane docente? Teda, profesore, to je skandál! Hned vás vyprostíme, hned. Pane Trnka, zaříďte Ano, to. ano, ano, jistě, hned to zkontroluji. Teda, profesore, jestli tady všecko funguje jako výtah, tak s tou revizí budeme brzy hotoví. Ano, na to šup. Bardáková, neopisovat. Ale. To jsou k nám hosti. Dobrý den, já jsem, prosím. Pozor, děti. Teď si poslechneme, co pak to zase bude. Prosím, mě do sebe vcucnul meteorit. A najednou jsem byl na planetě květin. Ticho. Tak Trnko, takovouhle nehoráznost bych si nevymyslela sednout a psát. Díky. No tak pokračujte. Ztratili jsme spoustu času. Bardáková, ty taky. Ale co to máš? Starej se o sebe. Dnes už můžeme směle prohlásit, že zdokonalení lidského čichu je skutečně možné. My totiž víme, jak na to.
Tento přístroj činí z lidského nosu orgán, který předčí čichový orgán cvičeného vlčáka. Jenomže vlčák takovouhle pitomost na čumáku nepotřebuje. Takhle, že by měl vypadat dokonalejší člověk, teď takhle by nemohla ani do elektriky. No to je první varianta. Teď následuje další fáze miniaturizace. Právě. Se sluchovou aparaturou jsme na tom mnohem lépe. Tady inženýr Pelc vyvinul nepatrný sluchový přístroj, jehož parametry vás opravdu potěší, prosím. No tak co to před námi schováváte? Nejdřív nám ukazujete takový nesmysly. Totiž, já si to neumím vysvětlit. Já to prostě nemám. Ale já jsem to měl, prosím. Ano. Ano, měl jsem. Měl jste to? Ano, A najednou to nemáte. nemám to. No dobře, ale je to podezřelý, ne? Tak ona přijde revize a on to nemá. No není to podezřelý. No ovšem. Poslouchejte, to jste to ztratil, anebo vám to někdo vzal? X plus Y plus je rovná se 410. Já žasnu, Čestmíre. Takhle rychle by to nedokázal ani Einstein. Prosím, on má něco v uchu. Co máš v uchu? Co to máš v té ruce? Dej mi to, i hned. Poslyš, Freiman, nevíš, co to má klepáčka v uchu? Nevím, no přece to, co teď zabavila Trnkovi, nevíš. No nazdar. Freiman to neví, Hůlko, ale já to vím. Zabavuji ti to. A řekni otci, aby přišel zítra do školy. Když jsi chtěl ulejt, tak jsi měl ulejt pořádně. Jenže já se nechtěl ulej. Bylo to přesně tak, jak jsem to říkal klepáčce. Myslíš, že jsme padli na hlavu, jo? Planeta květin. Víš, jaký z toho může mít můj táta průšvih? Jak si dopadl s tou písemkou? Špatně. Jak to špatně? Nedopsal jsem jí. Strašně jsem se zdržel. No a tak jsem to chtěl dohnat. Běžel jsem psí uličkou a najednou bác. Přede mě spadnul modrý kámen. Zvětšil se a vcucnul mě. No a najednou jsem byl na planetě květin. Já jsem jednou pro vždycky řekl, abys nechal takovýhle žvástům. Ale to nejsou žádný žvásty. Tohle je ten kámen. Je plný krásných živých květin. Tati, ne! Ale Zbyňko, ještě někoho přizabiješ. No a na té planetě mají takovou rostlinu, ke který když si čichneš, tak můžeš lítat. Vážně? Ty mu to baštíš. Až najde ten kámen, tak se s ním budu bavit dál. Víš, že je mě úplně fuk, jestli mě věříš nebo ne. A ty máš tu rostlinu? Přinesem si semínka. Roste to strašně rychle. Ha, čichneme si a budeme lítat, jo? Ještě mám jedno semínko. To budete koukat. Já si myslím, že ten tvůj kámen už asi stejně nenajdeš. No jasně, protože je vymyšlený. A pojďte, máme co dělat. Tak pane kolego, ready. Tak co? Je to
dobrý. Paní docentko, matchball. Už se těším na odvetu. To se v ústavu ještě nestalo. Co když se to naslouchátko nenajde, pane profesore, řekněte. No, v tom případě se obrátím na kriminál. Jenže to bude vyšetřování. To jistě, to jistě. Davide, co je? Profesor to chce říct kriminálce. Co? Že se týmu tátovi ztratilo to naslouchátko. No, nazdar. Jednou. Tak to se vám povedlo. Promiňte. Já vás pozvu na novou. Jako by se stalo. Ukažte, já to spočítám. 10, 20, 20, 30, 30. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Nevíte, kde je tady hotel Beránek? Tamhle pod tím lešením. Rekonstrukce. To je teda pěkný. To jsem zvědav, kde budu spát. Zeptejte se tamhle v holičství, tam vědí všechno. Jo? Možná, že vám pomůžou. Tak dík, třeba vám taky někdy pomůžu. No jo, někdy. To už bude pozdě. Co pak? Provedli jste něco? Ale něco jsem si tajně vypůjčil od táty a To je klepáčka. naše třídní. Klepáčka mi to zabavila. A teď to bude vyšetřovat kriminálka. No nazdar. Takový zločince jsem ještě nepotkal. Těší mě, Filip Janda. David Pelc. Barborka Bartáková. A ty? Čestmír Trnka. No tak vidíte. Už tady přece jenom nejsem tak cizí. Tak ahoj. Nashledanou. Ani jsme se ho nezeptali, proč přijel. Třeba od té kriminálky. Prosím tě. Tak vy jste tady novej. To máte štěstí, že jste káp zrovna na mě. Málo kdo má takový styk jako já. Momentíček, já si jenom trochu posilním. Víte, melouny, to je moje. No a tam mladší dcera chodí se synem toho... jo, jak se... Ne, co? Jo, jak se rozvedla, vzala se vyskočilo. Ne, jak je v invalidním důchodu ten. Jo, co pěstujou ty norky. Ale ne, Pendrek. Beďo, jak se jmenuje ten, jak mu odoperovali ten žaludek a pak mu vypadl... Koděra z dráhy. Koděra. Teda u vás se člověk dozví všechno. No víte, my jsme tady takový malý informační centrum. Víme prakticky všechno. Jo? A nevíte náhodou o laciným podnájmu? A víte, že jo? S tím podnájmem to byl geniální tak, Bedřichu. Oskar dostal zase dneska 5 z písemky. Já věřím, že ten člověk s ním něco dokáže. Teda aspoň doufám. Co bude dneska k večeři? Studený talíř. Sporák nefunguje, o opravu si se nepostará, tak co? A skoč pro kluka, už je to skoro hodina. Jak dostají tu pařitku, budeme večeřet. Šup. Ještě 10 minut. Heleď, když já mám 5 korun a ty máš o 2 koruny víc, tak kolik máš? No 2 koruny. Ne 2 koruny, o 2 koruny, chápeš? Já mám 5 korun a ty máš o 2 koruny víc, tak kolik teda máš? No 7 korun. No vidíš, že to jde, jsi docela chytrý kluk, jenom trošku myslet. Čím chceš být? No, kouzelníkem. Mám nůlku a mám všechno. Peníze, auta, no úplně všechno, na si vzpomenu. Jenomže Oskare, kouzelník nečaruje. Ten jenom dělá šikovně triky. Tak to teda není žádná pravda. Já to viděl v televizi. Koukám, že si hezky povídáte. Oskare, už bude večeře, seber se a syp nahoru. Hezky se rozluč. Tak co? Shledanou. Ahoj. Dobrou noc. Sedněte si. Myslíte si, že mu to bude? No tak je ještě hodně dětský, ale až začne reálně myslet, tak to bude dobrý. No jo, no jo.
Víte, ono ve škole si na něj šaredně zasedli. To bych chtělo nějak to odbourat. Mimochodem, po večeři jdu na partičku. Nechcete se přidat? Já? Ne. Děkuju. A pánové, tuhle tu znáte? Proč prej jsou buldorci tak vzácný psi? Protože málo který pes vydrží takovou ránu do čumáku. To je tvoje. Kdo dostal do čumáku? Do čumáku. A proč? Tak jak vám dopadla ta revize? Prosím, někde bereš tyhle ty informace. Jestli se brzo nepřijde na něco pořádného, odvolají profesora. Tyhle vědátoři jedí dohromady starou belu. Ale profesorovi nech, jo? Ty se starají o svého Oskara. Stejně je samá koule. Blecha z toho si nic nedělej. Ten můj kluk zase tak fantazíruje, že mě někdy přijde, jako kdyby náhodou utek ze Svogauzu, víš? Vážně, oni mi dali přivonět a já jsem mohl s těma květinama mluvit. Já zírám, co ty si všechno nevymyslíš, opravdu. Lora, a ty na bydýlko a spát. Ty mě nevěříš? Tak jak se teda řekne dobrou noc? Pim pam pom. Tak pim pam pom a už spí. Jo. A která bude ta lítací? Ta vlevo a po tý vpravo se stárne. Tak to jo. Hlavně, abys to ráno nepoplet. Tak pim pam pom. No teda, je. Zase nebudeš nic jíst. Nemůžu. Ale do hospody můžeš, viď? Ano. Kdybys chodil dřív na kutě, bylo by ti líp. Kde je ten kluk? Teď zase přijde pozdě. Čestmíre! Ty neslyšíš? Povídám, Čestmíre! Mámo! Zuzano! Já jsem ve skříni! Co jsem tam ve skříni? Viděl jsem se. V zrcadle? Ne, v zrcadle, ve skříni. Takhle tam sedím v koutku. Takhle se tam krčím. Koukám na sebe za plečí pláště. Tam. No? Nic tu není. Tak kam jsem se ztratil? Tajemnicí Čestmír létá tam a zpět. Na zemi zpívá, jen mu závidět. 100 000krát o tom snil každý z nás. A pak se stal dospělým, jak šel čas o létání. Nemá zdání. Létající Čestmír. Dobrý den. Dobrý den, pane Trnko. Dobrý den. Jsem ráda, že jste přišel. Váš syn mi totiž dělá veliké starosti. Opravdu? Jak to starosti? I on je prýmovej, férovej.
To přece není žádný podrazník, tak jak to? To já netvrdím, pane Trnko, ale já bych ho dokonce velice ráda zařadila mezi nejlepší žáky. Tak ho tam mě zařaďte. To by bylo žůžo. Žůžo by bylo, pane Trnko, kdyby si tak nepředstavitelně nevymýšlel. Já se hrozím, s čím přijde třeba dnes. Dneska nepřijde. On je marot. Ale hrozně ho to mrzí, to byste nevěřila. On školu miluje. Leží tam, touží po ní a úpí, ale nahlas úpí. My na něj koukáme, pomoct mu nemůžeme, tak taky úpíme. Já jsem velice ráda, že jste přišel, pane Trnko. Podívejte, co jsem mu zabavila. Prosím. No, teď mám konečně jasnější představu o tom, jakou má chlapec mimoškolní výchovu. Leco jsem se dověděla. Já jsem se taky něco dověděl. Děkuju. Co tu děláš? No co? Trnko, vždyť jsi přece nemocen. Ten nešťastník utekl v horečce z postele. Zavolejte pana Bláhu. Zavolal ho ze sborovny. Já začínám věřit, chlapče, že máš školu opravdu rád. Tak, nesmíte se, ač nemocen, těžce nemocen, nechtěl zmeškat vyučování. Bernášková, nesmí se. Pane Bláhu, Já jsem tady. Co se stalo? Odvedete toho chlapce hned do... Co blbneš? Já neblbnu. V koši jsou tátový šaty. Přineste mi je ve 2 k obchodáku, rozumíš? Dobře. Pojď. Klid, tady bude klid. Vidíš 2krát. Když je velká horečka, tak se vidí 2krát. Pane Bláha, já vidím 2krát. No tak vidíš horečka. A vyříď tátovi, ať přijde večer na šachy. Je úterý. Neřídím. Hele, Franto, půjč mi ho na chvilku. Půjčím, ale musíš mi říkat velký vezír. Tak to si teda trhni nohou. Dobrý den, prosím. Hele, to je on. Ráda bych vám představila nového člena našeho sboru, učitele Filipa Jandu. Bude vás učit tělocvik a výtvarnou výchovu. Pane kolego, jako třídní vás musím upozornit, že ten kolektiv není nejlepší. Tak prosím, právě včera jsem jim zabavila přístroj, který umožňuje neslyšné napovídání. A nemohla byste jim to vrátit, paní kolegyně? Třeba si to někde vypůjčili. To v žádném případě. Moc se přimlouvám. Ne. To dostanou až na konci školního roku. Představ si, že vylez z postele a v oblízce. Tak pojď, prosím tě, pojď a vyřiď si to s tím sám. Školník ho při večer má horečku a on nechce ležet. Čestmíre, okamžitě do postele. Ale tati, já ti přísahám, že už jsem zdravej. Maso. Mně se pálí maso. Řekl jsem do postele. No tak, no bude to nebo co? Tati, nenutně k nejhoršímu. No Čestmíre. Maminko! Zuzano, stala se strašná věc, pojď! Čestmír vyskočil z okna! Pojďte!
Je to moje vina. Já jsem ho k tomu dohnal. Tak. Prosím tě, nespat tady teď náhodou náš Čestmír. Čestmír ne. Akorát trošku toho lupení. Já se z toho zblázním. Stál jsem tam kousek od něj, když vyletěl a padal. Táta se musí nechat prohlídnout. Takovej člun by se hodil, viď? Je, to jste vy. My si na něj šetříme. Dobrý. Už bydlíte. No. Já jsem slyšel, že jsi marot. Vy jste mluvil s Davidem a s Barčou, že jo? S tou horečkou to byla jenom taková abadjura na klepáčku. Ale vy to neřeknete, že ne? Spolehni se. Co tady děláš? Zrovna David s Barčou mě se měli něco přinést a nejdou. Asi šli k nám. S Davidem bych potřeboval mluvit. Tak pojďte se mnou. Vezmeme to přes park a já vám ukážu, kde se vždycky scházíme. Tam na tom stromě. Tam je to naše tajné hnízdo. Jo. Pojďte dál. Tady. No prosím, táta vzbouří celý barák, že si vyskočil z okna. Čestmír je tady! To je moje sestra. Dobrý den, Filip Janda. Zuzana Trnková. Jo, vy jste mě přišel pozvat na tu zmrzlinu? No, když to pozvání přijmete. Vy se znáte? Jak to, že jsi živej? Tatínku, Dobrý den. my jsme Trnkovi. No, Dobrý den. Běž otevřít. a můžeš mi to vysvětlit, jak to, že jsi živej, když jsi mě viděl vyskočit z okna? Tatínku, co si ten pán o nás pomyslí? Dobrý den, pane. Čestmíre, máš tady hosty. Dobrý den, pane učiteli. Co tady děláte? No, Vy jste učitel? ano. Je to učitel. To vidíme, slyším. Co jsi to neřekl? Jak jsem to měl říct, když jsem to nevěděl? Co ty nepoznáš vlastního učitele, ty? Co bys tam? Ukaž, dej to sem, pojď sem. Teď to je moje, pojď sem, chlapečku. To jsou mý šaty. No, bodej by ne? Kde jsi to našel? Koši na odpadky. V koši na odpadky? Teď to jsou mý sváteční šaty. No podívej se. Je to možný, abych tohleto vydržel? Kluk lítá v oknem, nepozná vlastního učitele a mý sváteční šaty se válej v koši na odpadky. Tady s váma nebudu. To teda vám říkám. Tady ne, to by byl ze mě magor. Co si jen o nás pomyslíte? Učitel? Co bych si měl o vás myslet, paní Trnková? Ale že nejsme normální a s klukem se to potáhne až k maturitě. Chudák táta. Jak to, že jste Čestmírův kamarád? Jste přece učitel, ne? A vy myslíte, že učitel nemůže být s dětma kamarád? Co děláte vy? V Ústavu pro všeobecné zdokonalení člověka. Jako chudák táta. Proč chudák? No, profesor si ho sice pochvaluje, ale co z toho, když má táta nervy na dranc? A tak najednou. Ústav pro zdokonalení člověka. Už jste někoho zdokonalili? Zatím ne, ale zrovna dneska jsme dostali ultimatum. Buď se nám podaří nějaký pořádný objev, anebo nám odvolají profesora. A to by byla škoda. On je světový. Viděla jste to? Co? No teď už to přeletělo, ale bylo to obrovský. Asi sova, ne? Kde pak sova? To byl člověk. Je, to seš ty? Jo, Koukal ses, jak na tom váš Čestmír, že jo? Tak pojď.
Já už se nemůžu dočkat. Já jsem jak jenom, ses, víte, jak ses vlastně víš- dostal do baráku? No, tak... No, hlavně, že jsi tady. Šach. Teda tak blbě jsem tě v životě neviděl hrát. Tak dělej. Ty držíš střelce. Ježíš Maria, to je dneska partie. Koho to zas čerti nesou? Nazdárek. Tak jdeme na to. Co mě tak cílíš? Zbyňku, i ty jsi přece tam? Co? Kde tam? A prosím tě. No tam? Teď už přece hrajem. Ale jak je to možný? Před chvílí jsem ti přece dal šach. Kamaráde, to máš teda pěkně živý sny, to ti povím. Mně šach, když jsem tady. To nejsou žádný sny, Zbyňku. Tak jsme na tom stejně. Víš, já mám v poslední době taky takový jakýsi halucinace, nebo co? No nic, hrej. Je tu někdo? Tady je třeba doma. Pan Trnka. Co blbneš? Jaký pan Trnka? To jsem já, Čestmír. Jsem když do zborovných Lebáčovi jsem tohle vzal ze stolu, takže vidíš, že s těma květinama nekecám. No podívej se na to. No jo, ale jak to, že... Jak to? Jak to, že no co? Jsem se tichnul ke květině, na teď vypadám jako táta. Lidi stejně říkají vždycky, že jsem celý táta, tak jsem teď celý táta, no. A fakticky lítáš? No, podívej se. No, není to dokonalý. Co děláš? No, jak jsem, to jsem teda nechtěl. Ty jsi ale trdlo. Dobrý večer. Dobrý večer. Asi tam bude prach, já se omlouvám. Mně to paní nevadí. A taky za Davida. No prosím tě, jak to mluvíš s panem Trnkou? Když rozbil tu vázu? Vždyť jsem nechtěl. Pan Trnka, co pak, co je? Nic. Co by jako mělo být? Tak nám aspoň řekněte, čemu vděčíme za vaši návštěvu. V tuhle dobu. A na skříni. A dokonce na skříni. Já nevím. Jenom koukám a jsem na skříni. Pak mi tedy dovolte, abych si o vás myslel své. Si přijde v noci na návštěvu, sedí na skříni a neví proč. To jsme zvědaví, jak nám to vysvětlí. Asi nijak, když to nevím. Pryč, je pryč. Dobré jitro. Pane kolego, včera jsem vám ukazovala jistý zabavený předmět. Ano. No. A ten předmět z mého stolu zmizel. No dovolte. Vy si snad myslíte, že No já... jistě, vy jste totiž byl jediný, který věděl, kde ten předmět je. No já to tak nenechám. No vidíte, koho by to napadlo hledat takovou věc v kapse županů. Ale tu kriminálku jsme bouřili zbytečně. Promiňte, prosím. Inženýr Pelc? Prosím. Mohl bych, prosím vás, na chvilku soukromně. No prosím. Vy jste autorem prototypu takového naslouchátka. Ano. A váš prototyp zmizel, ne? No, to jsme si včera mysleli všichni, jenomže já ho potom našel v kapse županu, takže se vám omlouvám. Vy jste z kriminálky? No, to ne. Já jsem učitel. Učím vašeho syna. Co s tím má David společného? Nic, vlastně, to je v pořádku. Promiňte. To nic, promiňte. Co chtěl ten mladík? Nemám ponětí. Pojďte dolů! Tak jak dlouho budu čekat? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý.
Jeden z vás ukradl ze sborovny naslouchátko a dal ho do kapsy jistého županu. A teď jsem v očích celého učitelského sboru tím zlodějem já. A to jenom proto, že jsem se přimlouval, abyste to dostali zpátky. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. No pojď. Dobrý den. Tak to mi ještě scházelo. Já jdu. Takhle to nemůžeme nechat. To vím taky. No jo, ale to mám na sebe všechno říct. Všechno ne, vzali by nám kytku. Ale že jsi vzal to naslouchátko, to říct musíš. Co tě to napadlo, Trnko? Vždyť je to krádež. Takže kolega Janda je mimo podezření. Z čeho tak usuzujete, že za mnou poslal tohoto ubohého hocha, aby ho vytáhl z brindy? Já nejsem žádný ubohý hoch. A nikoho z brindy netám, prosím. Myslím, že bude nejlepší, když kolegu Jandu zavolám. Učitel Janda do ředitelny. Tak jak ses dostal v noci do sborovny? No, vidíte? C si to vymyslel, aby Jandu kryl. Trnko, řekni pravdu. Kdy jsi byl v té sborovně? Noci. V noci. A jak ses tam dostal? Jo, otevřený okno. Ve druhém patře. On tam snad přilít jako ptáček jarabáček. Jak ses tam dostal? No, prosím. No to se nediv, že ti nevěříme. Jak ses dostal v noci do té sborovny? No? Přijít sem. Už je to tady. Proměnil se v síkorku nebo v roríse. Přesně tohle jsem čekala. Jednou nepřinesl úkol a tvrdil mi, že přes neděli byl housenkou otakárka Feniklového. Dále. Volala jste mě? Ano. Už se zdálo, že jste mimo podezření. Žák Trnka vzal všechno na sebe, ale teď prohlásil, že přiletěl v noci do sborovny oknem. Což zní velice pravděpodobně, že? Létající čest mý